Tak jdeme, tatio. Až bude velký, tak se mu bude říkat válec. Dobrý, tak se podíváme ještě na chlocha, jo? Tady bude váleček, ale válec. A co ty mohla dělat, že se tak ráda? Ne. Budeš se držet za mě. Jdeme. Jo? Mama. Ty parče, tady líp vidíte. Tady to.